Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Chcete získat zpět ex? Pokud ano a přemýšlíte, jak získat zpátky ex, zde je návod, jak na to. V následujícím textu rozebereme několik tipů, které vám pomohou, ať už jste muž a usilujete o ženu, nebo jste žena a usilujete o muže. Dříve než si začnete procházet návod a jednotlivé kroky, jak získat zpátky ex, doporučuji, abyste si udělala osobní inventuru a položil si následující otázky. Upřímně si na ně odpověděla a pečlivě své odpovědi zvážil. Protože jedna věc je návod a druhá zcela odlišná věc je opravdu postoupit kroky a vynaložit úsilí, které k získání ex povedou. Navíc také pomyslete, co se stane, když se vám ex získat zpátky podaří. Co potom? Protože získat ex zpět to nekončí, pokud vám to má vydržet. A mějte rovněž záložní variantu na situaci, když se vám ex zpět získat nepovede. Co budete dělat? Protože není řešení hroutit se. Naštěstí jsme v tomto návodu, jak získat zpět ex, pokryli všechny tyto varianty a doufáme, že najdete skutečně přínosnou radu pro svou situaci. Položte si tyto otázky dříve, než zjistíte, jak získat zpátky ex. Stále a opravdu upřímně milujete ex a pořád přemítáte o tom, zda někdy můžete dát opět dohromady? Upřímně cítíte, že je to ten pravý a ta pravá? Přemýšlíte zase z vašeho rozchodu, vzpamatujete a zda vůbec někdy na ex dokážete zapomenout? Přemýšlíte, zda vůbec někdy přijde někdo další či dokonce lepší? A opravdu a upřímně oceňujete kvality ex-přítele či ex-přítelkyně? Respektujete ho a líbí se vám jeho pohled na život, hodnoty a postoj? Popravdě a upřímně si odpovězte, abyste zjistili, jak na tom jste. Popravdě a upřímně si odpovězte, a není nutné se svými odpověďmi spěchat. Raději si napište své poznámky na papír, protože možná si uvědomíte ještě něco dalšího nebo vás napadne nějaká další otázka. Jestliže vás toto téma zajímá prozkoumat více do hloubky a získat opravdu spoustu zajímavých odpovědí, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Hezký den.